co? No proč by to nešlo? Tak nevím, sněžka, jestli je to takový jako zvíře, prostě divoký zvíře, tak? Jak jako divoký? No, že prostě by nevydržel doma, že potřebujeme prostě vejnku, sám, lobe. No a že to má, a vždycky mi říkají, že ježce mají blechy a že než se to odbleší a tak. Někak ne. Viděl jsem takovým svou kachnem? Viděl. Ještě takovou tu starší písničku, jak se to jmenuje, Duck South? To je Barbra Streisand. Ty jo, tak to musím zapnout. Všechno je to z kachnova, prostě je kachnová. Kachní manie. Jo, tak přesně jsem chtěla. Máš ráda pampelišky? Jo, takový symbol jara. Vždycky to voní a pak když to nějak dokvete, tak je z toho takový ten, to šedý peří. Co si tu udělali? Večer jste. A užili si tu. Máš tam teďko nějaký jiný víno? Nebo? Štěk. Oni podletěli. Jsem postane. Já. Jsem ráda, že jsi teď. To? Ještě jednou. Teď. Máš to? Ještě jednou. Tak jo. Máš to? Jo, je to dobrý. Přidej se.
Ale nejde o to, co zpíváš, ale jak to zpíváš. První. Jste udělej výšku. Pamatuješ takovou tu novější verzi karnevalu? Baby karneval? Možná, možná. Fotku, víš co, takovou bílou teenagerovskou, prostě. Dej celý rovný, ne?